Slyšeli jste to? To vás volá Svoboda. A nebo Like nebo Odběr, mají podobný hlas, takže to nevím jistě, ale každopádně ten Like a Odběr můžete dát. Takže si užijte video. Takže v dnešním videu si povídeme moje oblíbené filmy, seriály a moji recenzi na ně. Takže si užijte video. Kde se vzal? Tu se vzal. Svoby seděl na gauči. Takže jdeme probírat moje oblíbené seriály a filmy, což prostě jsou seriály a filmy. Nevím, co vám má to říct. Já doufám, že jste se všimli mého krásného vlka. Takže já nevím, jak jsem se tu vzala, prostě jsem se tu z ničeho náhle objevila, takže vítejte v mojí terapii. Já jsem taková jako dobrá angličtinářka, jakože. A mám ráda, jakože, když prostě někdy se dá jako mluvit anglicky, jo, jako moc dobře to neumím, ale jako chodila jsem do anglické školy, prostě, jo, pak jsem chodila i do té ruské školy nějaké. Máme tam jeden týpek chytl normálně kůlku, normálně oni si do školy vzali pušku, normálně a puf, a oni chytli, normálně, kámo, to bylo tak hustý. No, takže... A co to máme dělat? Adolfe? Cože jsme to měli udělat? Já tě neslyším. No je úplně jedno. Takže pokračujem v těch filmech a seriálech, jako například tu mám Pokémon Sun a Moon, což je prostě seriál na, když prostě nechcete na něčím přemýšlet, prostě si chcete jenom takhle jako ubelebit a prostě relaxovat, tak prostě si chcete pustit jenom jako prostě, že prostě si budete dívat jako v pohodě, jo. Kámo, já nemám brýle, že jo. Tak, lepší, už vidím. Pak jako další tu mám The List, což je přesný opak těch Pokémonů, což je jakože prostě seriál, kde jsou zvraty úplně všechno, jako jakkoliv se zvrací vašim představám. Ale jako bylo to, je to zajímavé, teďka mi chybí nějaké dva poslední díly do koukání první série. Další tam nejsou zatím, takže jako se těším, ale zajímá mě, jak to dopadne, jo. První jsem si myslel, že vlastně bacha, možná to budou spoilery, jo, takže tak no. První jsem si myslel, jako že ta, jak se jmenuje, Amber, myslím, no, tak jako, že ta Amber bude hodná, a že bude před něčím chránit, protože jim vymazala paměť a takové další kraviny. Ale teďka se nakonec ukázalo, že vlastně je zlá. Asi. A že je to vlastně jedna, která umřela, vlastně neumřela. Takže tak, normálně, a teďka jedná se všechny, nevím, co s nima chce udělat, ale chce proměnit vlastně ve svoji armádu nebo co tam je. Chce utéct lodí a takové, akorát je najdou a nebo málem možná je najdou, takže oni musí odvést pozornost, takže utečou, oni mezi tím opraví loď a bla, a ještě nevím, jak to dopadne. Takže tak. Pak mám rád Titáni, to je prostě DC seriál, prostě tam jsou Titáni, jako je například Robin, Raven neboli Rachel, jak je v seriále. Pak je tam ještě Starfire, myslím, nebo něco takového. Tak já si to moc nepamatuju, já jsem se na to díval dávno, ale taky to bylo super. A vlastně jako v první sérii tam ta Raven, teda Rachel, já ji znám jako Raven, no, takže jako tak no. Ale tak ta Rachel tam pak s tím svým otcem, který chce prostě ovládnout planetu naší, kdyby tak tam svede boj. Konečné boje jsou tam úplně o ničem, jo, jako úplně celý průběh toho seriálu je úžasný. Pak najednou u konci, a je mrtvý. A konec prostě. Ale jako zajímavé to bylo, jo. Takže tak, v druhé sérii vlastně bojí proti Deadpoolovi, ne, to je v Marvelu, proti Deathstrokeovi. Proti Deathstrokeovi bojují a pak ho vlastně na konci zabijou. To tam přijde jeho dcera a zase prostě mu zabodne. Pak tu mám Jurský svět, což je seriál animovaný,
Jde tam o to, že prostě mezi dějem, jak je film Jurský svět, prostě Indominus Rex a takové, jak tam jsou, tak mezi tím prostě je křídový kemp, kde uvízly děti vlastně a všichni na ně jako zapomněli, odjeli lodí a oni je tam prostě nechali, takže oni tam teďka přežívají a tak dále, jo, teďka je druhá série, tak se těšíme na třetí sérii s bráchama se na to díváme, protože nás to baví, takže je to dobré. Pak tu mám Julie a Fantomové. Fantomové to je jako kdyby hudební seriál. Je to o tom, že prostě Julie umřela mamka a ona s ní zpívala jako kdyby a to, hrála na klavír a takové. Ale když umřela, tak to jako ztratila a pak se, když si pustila jednu písničku prostě, tak se objevily duchové, které měla ta mamka ráda, asi je pravděpodobně vyslala prostě. A no prostě tak, no, takže vyslala a oni pomáhají s tím, aby zpívala, mají tam nějaký prostě středoškolský prostě seriál, dá se říci, s duchama. A pak tu mám Zámek a klíč, což je jakože hodně super seriál, mám ho rád, protože je to jako takový kouzelný, je to prostě superový seriál, který je to prostě kouzelný, že tam najdou klíče, nebo přestěhují se, protože jim umře otec a zjišťují tam různé záhady o tom. Pak otevřou, nebo pak jako mají prostě ty klíče, které ti můžou buď vlézt do hlavy, jakože prostě otevřou tím mysl, nebo můžou procházet jako z dveří do jiných dveří, do nějakého jiného domu, nebo zapalovat, nebo cokoliv jiného. A vlastně omega klíčem, který je prostě jako to otevře dveře a v nich jsou prostě nevím co, nějaké prostě šípky, které střílí. A když se do někoho trefí, tak ho posednou. Což vlastně v tomhle seriálu bylo úplně všechno v pohodě a pak se to najednou zvrtlo prostě na konci, jo, prostě. To vám ale nemůžu říct, protože by to bylo vyzrazení děje a já tady nechci nějaké moc velké spoilery, aby se na to mohli podívat i lidi, kteří jako neví, na co se dívat, na seriály a takové, tak aby jakože to prostě měli, jo, takže tak no. A pak mezi filmama tu mám třeba Marvel, prostě Marvelovky, ty mám hodně rád a prostě nevím, co k tomu říct, prostě Marvelovky jsou best. Jako každý je zná, takže jako pohoda. Nevím, proč tam říkám. Prostě každý je zná, takže je to úplně v pohodě. A pak mám rád některé DC filmy, jenom některé, protože třeba teďka udělali absolutní shit s tou Wonder Woman 97, myslím, že se to jmenuje nějak. Takže vlastně Wonder Woman z roku 1997 nebo nějak tak, nevím. Nebo 1897. Nevím, ale prostě je to úplně o ničem. Trvá to 2 hodiny, já z toho vůbec nic nemám, takže jako... No a jinak mám rád prostě... jako všemožné filmy, já se dívám skoro na jako hodně filmů. Mě hodně mě baví, ale... asi jako nespomenu na jaké, a to jsou jako takové prostě bučnější filmy, třeba od Disney nebo od Pixaru, jako někdy se podívám, že brácha má takové a... Čeku! Jacku, pusť mě! Konec. No to byl návod, jak z 3hodinového filmu zkrátit na 2 sekundy. Takže tak nějak, jo. To by bylo asi všechno ze seriálu a filmu, co tu mám. Pokud chcete o scénky z filmu jinak, dejte like a přihlaste se k odběru. Bylo by to super, hodně mě tím podpoříte a... tak dál. Děkuji vám, že jste skoukli toto video a čus.